Ahoj, vítám z pokračování ze hry Ostriv. Pohledem na naše čilující ženy. Dolíží na stavu těchto domů, už máme dva. Tenhle máme, myslím, plně obsazen a tenhle, kromě jednoho bytu, má to 4 byty. Což se vyplatí, ale zrovna mi došly cihle. Tak jsem dal další lidi dělat tady do cihelní. Trvá to, přemýšlím, že jim ho nakoupil ještě jednu cihelnu. Ale poslední věc, která nám tady chybí, vlastně zatím v téhle verzi, je ten alkohol. Takže potřebujeme hopi art. A to bych se nebál dát někde tady pěkně dozadu. Budou to mít i tíhle blízko relativně. Tady bychom mohli udělat takovou palírnu tady do budoucna, když vyjde něco do té verze. Tak bychom sem dali určitě další domy. Tady dáme takhle místo. Dáme takhle dvakrát hopi art. Tenhle šopnem sem, protože budeme čekat na ty cihle. A další věc. Potřebujeme bravery. No, kam ten dáme? Pálenicu, takhle. Hlubý bejdaj. Tady byš to pak můžou být další opiardy. Tady pěkně dáme dál. Někde sem. Takhle dál. Když tady by mohly být další dva. Hele, dáme ho až sem. Co to bude chtít po nás? Tohle bude palit pivo a tohle je horilka. Ej, tady bude takový kombo z palírnen. Šup, tady pak tomu prdneme sklad. No, ale to půjde do Grenery. Typnu, že ano. To by mohlo být klidně Grenery. Měla by ta čtvrť. Někde jsem. Tady zabiju, ale že? Úplně. Ale klidně by to mohlo být. Ty, já tady si to zablokuju. Tarik. Rozhodnu to. Tak, to můžeme postavit. Ještě před těma domama. A to by své materiály měli brzo mít. Těch pár cihel samozřejmě uděláme. Tady už bude tisícovka hotová. Bum ho tam. Co je? Říkám bum ho tam. Dvojka. Takže clay, sand. Sand máme, clay pit máme tu. Aha. My můžeme vyrábět dva najednou, tak to je to, co potřebujeme. Jop. A pojďme, charcoalu potřebujeme dost. A tady teda uděláme tu distillery. Přemýšlím, že bychom tady mohli klidně udělat další družstvo. Zaměřeno právě na to barley a podobně a wheat. Ještě takhle jako. Uvidíme, já myslím, že z toho uděláme ještě tak dvě epizodky a bude konec, protože nic nového už tady nemáme, že jo. Barley, wheat, potato, něco takového, že bychom tady narvali a to si myslím, že jo. Takže dáme farmicu. Tu dáme semhle, takhle. A za ty domy. Šup. Ta může být ještě před něma, protože na tu stranu nebudeme mít věci. A až postavíme, tak dáme přidat pole. Takhle to dáme. Jop,
to by mohlo být. Co prachy? Talik, opět. Ale už to chce jenom občas nějakou tu penízku po nás, už to není tak náročné. Tady máme ještě teda stone deposit, align stone deposit, ale tak limestone tady máme ještě dost. Limestone tady máme dokonce 10 000 v zásobě. Tak bychom mohli přidat jednoho človíčka. A jednoho ještě do těch brickworků, protože teďka tam potřebujeme hodně těch cihel. Jo, takže to tady tak hezky rozdělíme. Sbírají materiál. Já vůbec nevím, kolik toho to 500 tady. 1000, 1000, 1000. 4000, ty kráso. No. Ale firewoodu máme dost a tady máme firewoodu taky dost. Ještě nemohu ani vykáceno to, co jsme jim zadali, ti tam potřebuje prkna, to si dovezete. Nemám s tím problém. Další věc, co tady, která ještě přidáme, budou vagóny. Car park. A car park bych klidně viděl here. Dívej se, on tady tak krásně leze. Jo. Aby pak oni si to mohli navážit vozíkama. Tady naše šlechta. Co? Stánky jsem už dal naplnit. Myslím, že 5 je funkčních, abych nekecal. Tam jsou 3, 4, 5. Jo. Dal jsem od čeho tak něco, aby to bylo pestré. A co ty brky? Co ty brky? Tisícovku tam máme. Mají povoleno používat vesměs vagóny, kartr. Hele, vodu už by tam měli mít, tisícovka vody. Už nám chybí na ten charcoal a klej. Klej už nese. Tak, první várka se dělá, jdeme dělat druhou várku. A dáme normálně rovnou 3. Prdíme na to, pojedeme na plnou výrobu. Plnou fakturu money. To musí být, tady máme všechno. Možná sem přidáme ještě... Aha, máme 3, sorry. Já si myslím, že mám ještě jedno. Volný nemáme. Nevadí. To se časem prodá. Ještě bychom možná mohli přidat jednoho. Prachy nikdo po mě nechce, tak je to dobrý, tady všechno funguje. Zase jsem dal pozabíjet nějak ty zvířata zbytečně, který... dívej se. To je samej kanec. Tebe, tyhle. Samej kanec, no. To z toho takových moc svíněk nebude. To by byl pruser, kdyby se nám to překlapilo. Tak, tady máme nějaký kůže, tady vyrábíme boty ve velkým. Tady vyrábíme kůže, a tady už nějaký kůže máme navíc, sedlery. Tady se nám to... No, moc jich tu nemáme. Koně, máme zaškrtli pro vaše uspokojení, že to tady nekosím. Tak, pořvíme finančně, jdeme relativně pomalinku nahoru, jo. Takže jsou happy. A tady máme šet, teč. Teč ještě dovíst, OK. Máte povoleno vůbec používat? Aha, tady nejde nastavit, co můžu používat.
Máme nějak nezaměstnaný, jednu, dvě ženy a jednoho muže, to není nějaká hruza. A tady chceme hned někoho prdnout. To je potřeba. Na co čekáš? Na nic. Ale aspoň už tady naváží do předku materiál. Takže bychom měli mít téměř vše. Máme 900 teč, to je dobrý, to dovezou, mezi tím můžeme stavit základy. A tady k svatom jak. První už se dodělává, druhá se chystá. To jsem měl zapnout od začátku. Prostě tady to mělo šlapat na plný kole. Construction complete, druhý hop yard, a dáme tam taky někoho pracovat. Nějaká žena, klidně na chmelnici, proč ne? Je tam už, nevadí. Tak, družstvo už se nám taky staví. Ten prostor bude vyloženě pak pro domy do budoucna, ale říkám, asi tomu pak necháme čas, až vývojář zase něco přidá. Protože kromě toho alkoholu už máme vše. No. Už dokonce oblečení by mělo být nějaké vyrobené. Už tady totiž máme látky v tailoringu a holky by na to měly pracovat. Co mi, jako malá rozmanitost jídla, tak si běž na koho piť. Tady už zásobuju i tohle prodejce. Dokonce máme všude plno soli. Nechceš koupit sůl? Sůl prodám. Prodáme 3000 soli. Deal. Chtěl jsem tady točit další člověka na sůl, takže bychom měli mít dobré zásoby. To je vlastně náš výdělek. Dokonce tady té vlny už taky máme dost. Tady už máme 309, 390 látek, 120, tady těhle. Mělo by být podle mě i dost vlny. Hele, já možná přidám jednu ženu sem. A k prasatům asi ne. A možná přidáme tady tak do kravína po jednom. Tady už máme dokonce dvě. Tak jo, tak přidáme ji tady. Jak se nám budou lidičci stěhovat, tak ať mají kde dělat. Vidíte, už jsou zaměstnaní víceméně všichni. Další půjdu do družstva a už nám naváží materiál, nenaváží ještě. Chybí nám něco? Nechybí. Tak to jenom doklepte, chlapci. Co, ještě si to nadvezl tu sůl? Máme hotovo. Takže manažera, i když teďka asi ne, už máme, co máme? Léto. Takže akorát tady nachystáme pole. Klik pluk. Může být. Dáme si sem přiřadit jeden pluh a dáme vykastrovat nějaký dva béky. Tenhle 11 měsíců, tak ty půjdeš protect. Ne, ty půjdeš na vykastrovat. A můžeme nějakýho tady, to je málo, 3 měsíce, 2 roky, 1 měsíc, aha. 3 roky, 1 rok. Tak s tebe uděláme. Musí to být, myslím, přes rok, aby on s něho udělal. A je, dívej se na to, dívej se na to. Máme málo sena, hlásím. Kde to máme? Jsou slepej jsem tady.
Ale takhle by to mohlo zůstat, ty tři se nám určitě tady hodí, jo, navíc. Tady už ta zásoba jde těžce dolů. Ty vole. Ty kokos, no, tak teda ne, tak ještě přidáme. Takhle, OK, hele, to by mohlo zatím stačit. Dobrá, takže tady přidáme dva vagóny, aspoň pro začátek, ať máme outfield. A já bych to začal klidně. Co nás to pustí? Šup. Dáme outfield. Padesát. Může být. A ještě určitě přidáme dvě, jo. Jedno a poslední pole. Teďka je stanek nevyužijem už tuto sezónu, takže to je víceméně jedno. Tak, OK. A dáme aktiv. Aby se to nedělal pluhem, což právě nechceme. My chceme pluh a už jsou tady kluci moji šikovní. Jasně, nemáme zemědělce. Workers, tak. A jdeme na to vít. My chceme teda barley. Barley. Go fill. Počkej, jak to mám? Jo, musíme tady mít lidi. Oni nám umřou. No, tak jsme přišli o dva bejky, když tak přes zimu doplníme bejky. To je ta naše samotářka tady. To je i mrvére bez peněz, byť se mi přidal dělá tady v sadech. Tady už nemáme lidi. Všechny zaměstnaný, no. Jak jsme tam tady, která? Dobrý, jeden dokončený, druhý se začíná. Nikdo nechce dělat manažera za ty prachy. Go feel. Ale já chci, aby to bylo střídání. Barley, pšenice, OK. Ale tohle můžu nechat, ale proč tam nejde nastavit to střídání plodin? Dokud tam asi nejsou lidi, nebo to bude připraveno na sezonu. No, uvidíme. Možná bychom přece jenom jeden barák měli postavit. Další. Kolik tu máme zásoby briku? Nic moc. Nic moc, spíš nic než moc. A možná já to udělám zpětně a tady odeberu někoho. A tady teda taky nebudem nikoho přirazovat. Tyhle dva už necháme a ovce, dobře, prdíme na ně.
Proč by vám vyšel někdo dělat hír? Obchodníka teďka nepotřebujeme. Jako máme tu do zaměstnanců, to si myslím, že až moc. 3 nám budou stačit. Tady máme 3. Tak, potřebujeme žrádlo, že, pro zvířata. Jak ty padá tady? Dobrý. Tady si neděje, čekají na novou sezonu. Jo, vidíš to. A tady budeme chtět teda skládovat barley, wheat. Horilka, beer a hope. To nejde, hop, bude tady v tomhle, že? Dva tisíce dáme. Povoleno a shopping. Bude muset brzo vysadit. Kolik nám chybí těch briků ještě? Tyhle 8100. No. Tady už jsme nalesli nějaké briky, tady ne. Tady máme dva vagóny. Tady teda nemáme manažera. Tady to stále nejde, nevím proč. Tady nikde se nastavuje a nenastavuje se střídání pod lodí. Asi až na jara. Tady nám chybí člověk. Nejsou domino, to jím. Když by dál nějaký domy sem. Ze 4 ze 5. Nějaký dva základní stánky. A to mi přijde škoda to tady zacpávat, ale... No, takže to nám jde pomalinku nahoru, seno. Tady vyrábíme na 3 na 1, super, 3000 byl. 3000 sušených švestek. No, to je stále málo. Toho charcoalu asi možná dáme charcoal pit další z 2. Takhle, to se hodit prostě bude. Nemůže být další tady nějaké domy. Ze 2, ze 3. Tady to už mi moc nevleze. Tak, obchodníka prdím. Byť máme tam nějakou sůl donesenou, nemáme ještě. Nechce se mi moc prodávat,
chcou to teplé oblečení, jako pracují na tom, pracují na tom. Máme 26 ovcí z 30. Ty a tady zase beránu dole. Ty lidi, se na to stádo ovcí už. A je hňátka. Jak to kmitá dostájí. Super. Tak tady to máme, tady to máme. Tady nemáme teda manažera. Tady jsme na tom jak. Máme tam 2000. Tady se ještě čeká na charcoal. Ale už můžeme mezi tím chystat další. Jinak napište třeba, co ještě bychom tady mohli vymyslet, udělat jinak, zlepšit. Protože mě už jako tak moc nenapadá nic. Tady nám to bohatě stačí. Jak jsme na tom zděs. 4000 a tady nic. No, to jsem zaspal. S tím jsem zaspal. To se nedá nic dělat, no. Takže rok za náma něco málo jsme postavili. A ty už tady máš teda nějakou... Máš, já jim tady postavím. Určitě. Na seno. Postavíme jim tady k studňu. A dáme tady nějaký ty reky. Stačí. To je myslím možná až předimenzovaný, ale to nevadí. Šup, šup, to můžeme postavit, ať na jaro. Už vyrábíme. Přibyli nám další pracovníci. Pozic ještě máme 6, 7, 10, no, lítá nám to tady pěkně, ty volné místa pracovní. A projdeme to tady nějakého teda 3letýho běčka, 7měsíční, 3měsíční, dobře. Tak tady teďka kosit nebudeme, tady máme 2letýho, 8 a 7. Dáme tebe a... tebe. Tyhle dva třeba nám je sem dovedou k časem. 8000 briků a máme na skladě kolik? 3000, 4, 5. Dobře to jde, jde to dobře. Ano, tady už je sušení, nebo výroba, sušení. Takže už jenom voda a je to. Tady máte studnu, ne, pokud vím. A ta nestíhá trošku, to nevadí. Tak, tady musíme dát zasadit. Jinak vidíte, že už ani těch peněz mu nechcou tím, jak mu jsem to na začátku neviděl. Vykupu od nich tu zeleninu, co vypěstují. Tak od toho teďka víc mám věcí. 244. Zase jsem jde ztratil 400. Nevím, vždycky to přeskočí asi podle mě v lednu nějaký poplatek. Hele, 26 ovcí z 30, šíp, šíp, berán, 3letý, ovce, berán, jednoletý, takže ty půjdeš pokosit, ty půjdeš pokosit. Těch beránů moc nechci jako nechávat, jo. Ty půjdeš, bude mi to zbytečný, 2-3 beráni stačí na to množení. Construction complete, studna, wow, výborně.
nevím, jestli... Ne, ještě tady ani nedovedl ty byky. Až po roce, no. Tak ty... Parksa Orchard, ty jo, ona... Tak já ti ještě přidám, no tak, na 130%. To je taková nejvíc otravující ženská, která furt si stěží, že má prachy, ale rozmazlená. Úplně neskutečně. Tak, tady máme vše. Dobrý, takže jdeme nastavovat. Střídání plodin, takhle. Máme barley, tak tam budeme chtít. Flax. Barley. Buckwheat. Hem, teda. Wheat. Barley, ten nemůžeme. Takže. Buckwheat a takhle a tady dáme samozřejmě asi potej to tam taky nemůžu dát, to je na potej toto. Dáme to takhle a hold dáme další pole, Atfield. Dobrý, dáme Activate, dáme Flow, tak a dáme sem Barley. A dáme, když tady bych to taky mohl zrušit, takhle Barley, Barley. A zatím to necháme takhle. Dobrý. Takže máme jenom tři volné pozice. Tady nikoho nemáme, takže tady klidně můžeme dát jako otevřenou pozici. Jak jsme na tom? 2000 briků a máme nějaké briky? No, nemáme. Ale tisícovka se nám dělá. No, tak aspoň půjdou po tu střechu. Sice nevím, na co teďka budou, jo, štíty ještě, aha. Mi uniklo ty štíty. S těma cílema jsem zaspal. Hele, ale pro dnešek si myslím, že zase toho je hotovýho až. Jo, tady nám to taky trošku vázne na té vodě. Nic, tak ještě jedna studňa. Jak to se mi povedlo. Nebo víte co, dáme tady ten klasický molo. Takhle, a to můžete postavit jako první. A máme tady zase jaro. Máme tady jaro. Chybí nám člověk. Ne, dochází nám žrádlo do pytle práce. Teďka půjdu krávy teda jako na pastvu, takže dobrý. Ovce, čubejte na pastvu. A tady nám chybí človíček. Ty máme další dvě rodiny. Já přemýšlím, já mám tady už toho jako relativně dost. Kdyby jsme mohli tak jako trochu snížit stavy. Ovce, kde mám ovce? Jaj, nevím, kde mám ovce.
Takhle dáme zadat nově. Ty vole, 66 otevřených pozic. To je něco špatně. Jako mi šliš do důchodu nebo co? Potřeboval bych to seno, ty vole. Seno urgentní. Hele, ovce mi začínají vymírat. Ty jsou na pastvě, na pastvě, na pastvě. A proč nejsou ty ovce na pastvě? Už jsou, dobrý. Už jsou na pastvě, takže teďka bychom to měli zachránit. Máme jich 23. Měl malinko ubylo, ale tak jsem dal ty berány ještě porazit, že jo? To je další věc. No a teďka teda na seno čekat. Jo, ono to totiž bere i na to setí a takový kravinky. Tady bychom mohli mít ty dva beky, nemáme. No uvidíme, budeme potřebovat další domy teda na to, aby jsme to tady rozjeli. Teď doděláme tenhle jeden. Kde nám chybí stovka briků. A děláme další 3000. Takže já dodělám ty domy. Na příští sezónu bychom měli mít ten houb. A oni teprve sejou, jo, takže to taky je zbytečný, tady nám to taky najde, takže taky zbytečný. Tyhle ty dvě budovy, takže doděláme domy. A pak se tady na to vrhnem. Čekáme na oxiky. Ale ti už by pomalu mohli být, ne? Však jsme dali dva beky. Ty vole, nikdo nedělá, všichni jsou na polích. Byť si myslím, že tady tři je až. A tady chce jako, prosím. Aha, tady tam to leží ladem. Hele, jednoho vezmeme človíčka. Protože ten je tam teďka zbytečný. A to si myslím, že když to máme podporu těch bejků. A dobře, dáme i takhle dva, ono tam vždycky přijdu brigádníci. Nemáme dvakrát Emila. Bůl. Nemáme nějakého. Dvouletýho, 11měsíčního, takže ox. A tady byl ten 11měsíční ox. OK. Hele, už jsem to zase natáhl jako svině, takže já si myslím, že pro dnešek to je utneme. Říká, napište, co ještě bychom se tady mohli vyzkoušet, samozřejmě neříkejte 10 000 lidí a podobně. Máme 220 a tady máme postavený teda další dům, super. Tím pádem bychom měli zredukovat ty joby lehce. Tady už teda nastavíme 2000 a postupně budeme přidávat, co bude potřeba. Ale pro naše to je vše, já vám díky za sledování, snad se líbilo. Hele, napište, ohodnoťte a zase příště u Ostriv. Čau.